hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Jak jsme avizovali, tak mám tady Slávka Jandu ze skupiny Abraxas, která letos slaví 40 let. To znamená od roku 1976. Slávku, než se dostaneme k dnešní době, jak ty si dával v tom roce 1976 vůbec kapelu dohromady? No, to vlastně vzniklo tak, že já jsem v té době hrál s Petrem Novákem, ale tam tak nějak nebylo moc práce. Takže jsem se cítil takový nevyužitý a taky jsem chtěl dělat ještě jinou muziku samozřejmě. No a do toho vlastně mi zavolal Ivan Sekyra, jestli bych si nechtěl přijít s nima tak jako zadžemovat, no tak jsem šel do nějaký zkušebny, která byla ve Vysočanech někde na fotbalovém hřišti. No a tam už byl Pelíšek, Tonda Smrčka, a Ivan Sekyra, že jo, no tak jsme takhle, jsem tam asi třikrát přišel, tak jsme tak jenom jamovali, no, ale tak jako mě už to pak nějak tak zase úplně nebavilo, tak jsem říkal, hele, tak pojďte uděláme nějaký písničky a budeme normálně hrát. No tak jako se trošku tomu divili, protože vlastně já musím ještě říct, že vlastně to byla skupina, nebo zbytek skupiny Abram,
s kterou já jsem ještě kdysi taky hrával, ale tam byli úplně jiný lidi, jo. No a teďko teda, že jo, takž vlastně teda ten Abraham, jo, čili Abraham vlastně se to jmenoval. A no a teď šlo o to, že jsem teda nechtěl pod tím názvem jakoby existovat, že jo, protože jsem to chtěl jako, že to začalo něco novýho. No a tak mě napadlo, protože tam bylo to Abrat a tak ten Abraxas, no. No tak jako to se všem líbilo, že jo, protože vlastně v té době vyšla deska Carlose Santány, která se jmenovala Abraxas, tak to byla samozřejmě taky ta inspirace. No, takže jsme vlastně začali hrát pod tímhle tím názvem. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná.
76 až 80, neměli byste problémy s tím vůbec, abyste vydali první album? No tak to samozřejmě měli, že jo, protože prostě jako já jsem v celku už jako nějakou jako určitou pozici jako by měl díky tomu, že jsem hrál s tím Petrem Novákem a vlastně v té době mi pomáhal i Zdeněk Nedvěd, který to manažoval, jo, celý. No, takže se nám pak podařilo vlastně poměrně, jako na tu dobu poměrně brzo, to znamená někdy snad za rok, že jsme vydali první single. A vlastně téměř dva singly, které vyšly téměř ve stejnou dobu. A sice to první byla série Hity beze slov, což byla instrumentálka Cesta jinam. A pak tam byla další single a tam byly skladby Tak pojď a Školník. No takže to poměrně ty singly celkem ty s těma takový problém jakoby nebyl, jo. Ale pak když jsem měl dělat to album, no tak jako tam vlastně dramaturg na Pantonu byl Aleš Sigmund, který měl teda poměrně dost velký výhrady k Imrichovu zpěvu, takže to se tam zaseklo pak na nějakou dobu, kdy on mě furt říkal, ať si najdu někoho jiného. No a pak až teprve, když se do toho vlastně uložil Franta Horáček z Melodie a vlastně ještě řeknu jednu takovou vlastně zajímavou věc, že vlastně my jsme to prolomili tím, že protože já jsem chodil s Petrem Hanigem občas nahrávat mu nějaký ty jeho písničky a takže jsme se znali a on měl v rádiu prostě v Československý rozhlas, že jo, tehda, tak tam měl pod palcem Studio A, takže tam mohl jako občas dávat nějaký frekvence. No takže vlastně ten nám tam ty frekvence dál. No a potom tím, že vlastně už jsme to měli jakoby v tom rádiu natočený, tak byla mnohem lepší pozice už na tom Pantonu to jako nějak tak prolomit, jo. A to nám tam ještě ku podivu tehda, protože on měl víceméně ten Václav Honc, což byl tehda ten nějaký předseda té textařské komise, tak oni byli v nějakém celkem přátelském vztahu, takže on to tam nějak s ním domluvil, že nám to, ty texty prostě tam jako v té první fázi nechal. Jo? Takže vlastně na tom boxu jsou ještě ty původní Zemanovo texty. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Halo, tady jsme a chcem být přátelé, už jsem down, tvařme se vesele, ten, kdo se nám dřív jen smál, teď aby se bál, už jsem down, máme i nová loga a novej šat, chodící my jsme droga, bez kuklikat, přiveďte vaše ženy, bude nás víc. Ten, kdo se nám dřív jen smál, teď aby se bál, už se mnou.
Když se začali teda více v té Praze hrát a ono úplně tak ta nová vlna tady až tak známá nebyla, takže neměli tolik posluchačů. Jak se k vám vlastně dostali ty lidi, aby na vás chodili, protože vlastně to bylo Abraxas, Dr. Max, Tango potom, když vlastně dával dohromady Imrich? No já takhle, jo, upřímně řečeno, já jsem to nikdy takhle nebral. Jo. Já jsem vlastně vyrostl jednak na bluesové muzice, že jo, protože jsem začal se učit na B.B. Kingovi. Vlastně úplně původně ještě na Shadows a Beatles a tohle z toho, že jo. A pak to tam tak přirozeně, jako tam ta muzika se nějak vyvíjela, že jo. No a tam potom přišel ten punk, že jo, a z toho a reggae. A vlastně spojením těchto jakoby dvou vlivů vzniklo jako něco, čemu se říkalo nová vlna. Ale vlastně proti té staré muzice se to možná lišilo tím, že tam byl jako poměrně zřetelný odklon od blues. A spíš to blues začalo nahrazovat reggae. A ten rock and roll vlastně, který byl jakoby v tom punku, že jo, protože tak tam byl, docházelo k takovému spojení, že jo. Jako mě poměrně dost oslavila skupina Police, jako jednak taky, protože to vlastně hráli jenom ve třech a jako oslovilo mě hlavně ten zvuk prostě té čisté kytary, jo, kdy vlastně přeci jenom ten zvuk té čisté kytary má jako v jistém smyslu takovou zajímavější barevnost, jo, než ty zkreslené kytary jenom. Takže to mě tehdy jako hodně oslovilo tohleto. No a pak se to, že jo, ta muzika se furt vyvíjí, nebo teda teďko už moc ne, ale v té době se vyvíjela poměrně rychle. Takže člověk nějak tak jako furt reagoval a furt jako se snažil být jakoby v tom trendu, nebo prostě to, co se děje, no ale samozřejmě, jak to tak bývá, tak nakonec se každý dostane do určitýho svýho nějakého způsobu ty tvorby a víceméně pak už u toho nějak zůstává, jo. Ale jako co se týká té nové vlny, tak jako já vím, že vlastně my jsme k tomu jakoby zařazovaný a já neříkám, že ne, ale nemyslím si, že by Abraxas byl jenom o nový vlně, jo. Protože vlastně třeba, já nevím, když vemu skladby, které vznikly ještě chvilku předtím, třeba Nekonečný Bugy, který hrajeme do dneška, no tak to rozhodně není žádná nová vlna, to je normální prostě Bugy. No. Hudební klub
Alana Rohana na rádiu Blatná. Nad hlavou slunce mám před sebou dlouhý den, podlehnu úlevám, dokud jsem přítomen. Vše, co jsem dávno chtěl, dneska bych zdarma měl, co bych měl chtít však dnes, když už mě nehoní stres. Dej si klid, jinak tu nejsi ty, nech vítr působit a pletu dej si ty. Nemusíš dál se hnout, nemusíš stádem plout, nemusíš ztrácet čas, věc má co nebolí nás. Najdi si svůj klid, neřeš nic, nech ti všechno mít, pořád víc. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Je umět vypnout prout, udělat malej zkrat, rozdělit sílu pout, ne do všech prázdnej bav, naliješ dobrej stav, nedávej do svých vin, si síla prohranej čin. Dej si klid, jinak to nejsi ty, nech vítr působit, pak letu dej city. Nemusíš dál se hnout, nemusíš stádem plout, nemusíš ztrácet čas, věc má co nebolí nás. Najdi si svůj klid, neřeš nic, nech ti všechno mít, pořád víc. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Rozdělit sílu pout, ne do všech prázdnej bav, naliješ dobrej stav, nedávej do svých vin, cizí a prohranej čin. Dej si klid, jinak to nejsi ty, nech vítr působit a klidu dej city. Nemusíš dál se hnout, nemusíš stát plout, nemusíš ztrácet čas, věc vám co nebolí nás. Najdi si svůj klid, neřeš nic, nech ti všechno mít, pořád víc. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Najdi si svůj klid a poraď, jak mám já. Skupina Abraxas za minulýho režimu asi největší boom měla v období, když jste měli za sebou nejenom ten box, ale hlavně manéž. No, tak my jsme vlastně v té době hráli tak asi i nejvíc koncertů, jo. Tak prostě třeba, nevím, 15 koncertů měsíčně, což samozřejmě dneska je prostě nemyslitelný, ale tak jako celkově se víc hrálo, ta doba byla jiná, hlavně v tom, že tady bylo vlastně téměř žádný zahraniční skupiny tady nevystupovaly, nebo teda ve velmi omezeném množství. Takže všechno se odehrávalo na té české scéně, což samozřejmě byla určitá nevýhoda, že jsme byli trochu odstřižený od toho světa. Ale zase na druhou stranu tady byla taková větší soudržnost mezi těma lidma, lidi na to chodili, prostě žili tím, jo. Byla to taková jako v podstatě svým způsobem jako hezká doba v tomhle směru, jo, že
že lidi opravdu poslouchali muziku, jo, nechodili jenom pařit, jako dneska je to fakt pařba prostě zejména. A jako musí se trošku přemýšlet, jak vůbec ten koncert postavit, aby, jo, že si člověk nemůže dovolit, až Bůh ví, jaký experimenty, který třeba tehdy šli dělat. Ty lidi byli daleko přístupnější, daleko odvážnějším věcem, než je dnešní doba. No. Zmínil jsi zahraničí, skupina Abraxas a zahraničí. Vy jste měli nějaké vystoupení v Německu, nějaké vystoupení v Anglii? No, my jsme měli jedno zásadní docela v Polsku. V Sopotech na takovém festivalu, nebyl to ten sopotský pop festival těch populárních písní, ale oni tam dělají ještě takový rockový, nebo teda v té době tam dělali takový rockový festival, kde jsme celkem docela i zazářili, myslím. No, ale jinak jako my jsme v tom zahraničí toho moc jako nenahráli. Jako já osobně jsem byl v zahraničí jako víckrát, ale to byly samozřejmě takový trošku jiný věci, jako že jsem měl třeba hrát na loď do Karibiku, nebo jsem hrál 2 měsíce v Egyptě v nějakém hotelu. A teď naposled vlastně taková trošku zásadnější cesta. Hráli jsme na Java Jazz Festivalu v Jakartě, jo. Kde já mám prostě kámoše z Rakouska, který tam podniká, ten to tam jako domluvil. Tak hráli jsme samozřejmě na nějakém jenom malým pódiu, ale prostě hráli jsme na Jazz Festivalu v Jakartě, no. Tak to jako považuji za dobrý jako fór. A pak ještě on tam domluvil i nějaký další kluby, tak jsme tam hráli asi 4x. No, takže takhle, ale samozřejmě představovat si, že na nás v té cizině někdo čeká, je velice naivní představa. A myslím si, že pokud člověk chce jako nějak výrazně uspět v zahraničí, tak tam musí prostě žít. Jo, a samozřejmě ta postupující globalizace tomu, že všechno nějakým způsobem změnit, ale zatím, jak je vidět, tak nakonec pořád jedinej, kdo opravdu tak nějak viditelně uspěl zahraniční, je ten Kája Gott. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Zapomeň na dnešek a všechen schon, nalad si sáby na ten správnej tón. Nemusí vlastně ani rytmus mít, on tě stejně chytne, stejně chytne, stejně chytne, stejně chytne. Už je jedno, co bude zítra má. Díky tanci smut tak nestíháš, nemusíš vlasy ani chuť tak mít, tak tě stejně chytne, stejně chytne, stejně chytne, stejně chytne, je tance čas, tak všechny sprýny nechoš bejt, je tance čas, bude i tanec, až se probudíme, je tance čas, tak všechny sprýny nechoš bejt, je tance čas. Yeah.
zahraničí. Slyšel jsi nějaký ohlasy na vaší tvorbu a nebo zvlášť na vaší desku, protože vy jste vydávali Midnight City, který je vlastně v angličtině a prodávalo se v Británii. Zkoušelo se prodávat v Británii. To nevím ani, co oni s tím tehdy jako udělali, ale tak v podstatě to byla de facto Maneš přespívaná do angličtiny, jo. Ale tak já nevím, já v tý, jako jsem vždycky trochu anglicky mluvil, ale jako ne nějakou opravdu dobrou angličtinou, jo, tak teď taky samozřejmě potom pak už jsem se teď člověk tu angličtinu v podstatě potřebuje daleko víc než tehdy, takže teď jsem se hodně zlepšil, ale v té době to nebyla žádná sláva, že jo, tak to neposoudím, jaká tam ta výslovnost byla vlastně, ani jsem tam žádného poradce vyloženě jako aby neměl. No, tak nevím vlastně, co oni s tím potom dělali, protože jako co já vím, tak spíš taky šlo něco tady, že po tom východním bloku asi zejména, no. Jestli to zkoušeli v Anglii, to nevím, ale je to možný, ale teda nevím o to. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Nikdo už nesmí poznat tvoji tvář. Že ty děláš s náma, že jsi náš, je přísně tajné. Přísně tajné. Je přísně tajné. Přísně tajné. Už nejsi jenom nějaký zloděj aut. Že si dáš u mafie malej raut. Je přísně tajné. Je přísně tajné. Je přísně tajné. Je přísně tajné. Podepsal se skrví svou. Už si nejde zpátky hnou. Opatrnej buď, furt tam v patách jsou. Stačí ti jeden malej bruser, už tě odvezou. Čokl tvý bejvalky, ten dá si z tebe kus. A zbytek bude, vole, vraky leda na funus. Tvoj ksicht, přitáhneš mejdy. Ať je to jenom děvka, nebo třeba lady. Nepoznáš návnady, nepoznáš pasti. Blbě se podíváš, jako kostra už ti chrastí. Přešel rok 89, zanikly některé ty vydavatelství. Kam pak přecházel potom Abraxas? No tak my jsme vlastně v té době ten Abraxas jakoby měl tu, začala ta pauza, že jo? Protože v 89. já jsem ještě hrál s Jandym Bandem, což byla taková kapela spíš ražení, taková
latin, funky a tak jako takový nějaký new jazz a tom ten Abraxas byl tak nějak i v takový určitý krizi, že jsem už potom neměl sílu v tom pokračovat. Takže asi vlastně do toho roku 95, vlastně na konci roku 94 potom jsme měli koncert v Rock Café a od té doby to pak zase jelo dál, takže asi já nevím, 5 let tam byla pauza. No a v té době jako ta situace byla pro muzikanty poměrně komplikovaná, protože ty starý systémy prostě toho, jak se pořádali koncerty, jak se vlastně vydávali desky a tak dále, tak ty byly zničený, ale nic nového nebylo ještě vytvořený, anebo ty lidi o sobě nevěděli. Jo. A vzhledem k tomu, že nebyl ani internet, tak bylo třeba problematický vůbec se dopídit k někomu, kdo pořádá nějaký akce, nebo kde je nějaký klub, nebo cokoliv. Jo. Takže já jsem to tehda vlastně tu dobu přežil tím, že mě oslovila jedna paní, která kdysi dělala pořadatelku v Olomouci a nabídla mi vlastně hraní v hotelu Diplomat, kde hrál, jsme se tam střídali s Karlem Černochem a s Marcelou Královou, jo. A ještě tam byla jedna skupina. No a tak tam vlastně jsem přečkal jakoby pro muzikanty tu nejhorší dobu, což byl začátek těch 90. let, jo. Než se to trošku jako zase přerodilo v ten nový systém. No. Ale v podstatě celý ty devadesátky byl poměrně horor, protože ty kluby byly kolikrát tak hnusný, jo. Že už jenom přítomnost v tom klubu bylo docela jako fakt úplně takový, že ty kluci, co to začali dělat, ty kluby neměli peníze, tak to prostě dělali, jak to šlo. A takže kolikrát ta úroveň byla teda docela příšerná a to trvalo tak prostě bych řekl, až tak po tom roce 2000 to začalo trošku vypadat jako líp už ty kluby. No. Vedem nosi tě, budu hlídat, jen mi nezapomeň nabídnout. Hoď mi kos, ať už mě přejde vztek. Hoď mi kos, nestačí napsat šek. We'll be right back.
hoď mi kost, já nikdy nemám dost. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Kdo přišel s nápadem udělat a tribute Abraxas, vlastně ty cover verze? No ono to vlastně vzniklo tak, že už dávno předtím třeba skupina Kurtizány natočila Každý den je to jinak a potom ten Bruno Ferrari, že jo, alias Samir Hauser natočil King Konga. No a pak přišel tehdy ten manažer, co s náma spolupracoval a nějak si tohohle všim a řekl, že by bylo dobrý udělat ten tribut, že teda dvě písničky už jsou. Tak, no tak nějak pak oslovil ty kapely. No a pak už se některý dokonce hlásili sami. No takže jsme udělali ten tribut, jako, což je taková zajímavá věc. No, jako, ale myslím, že tam je řada velice podařených věcí. Mně se tam jako, některý velice líbí. Tak je to jako na každý desce, něco se povedlo víc, něco míň, že jo, no tak to je jasný. Ale tak je to takový zajímavý, no, jako jak to vidějí zase tu muziku, prostě jiný kapely, jo, tu písničku. Protože vlastně vždycky v těch 80. letech jakoby hodně byli v popředí, nebo takhle, jak bych to řekl. Možná to říkám blbě, ale chtěl jsem říct, že vlastně pořád ta muzika je vlastně to, co je určující, jo, ty písničky. Že když jsou ty písničky známý, tak je to vlastně už dneska se to potvrzuje tím, že vzniká spoustu i těch revivalů a kdy vlastně ty kapely hrajou ty písničky, to prostě třeba ty nějaký jedný skupiny, kterou si vyberou, která se jim třeba líbí nebo tak. A že ta muzika samozřejmě dneska je poněkud už asi za zenitem jako takového toho největšího tvůrčího rozmachu. A jak to tak bývá, tak se samozřejmě začne ohlížet do té historie, že jo, a skončí to nakonec všechno stejně, jako to skončilo s klasickou evropskou hudbou, že jo, to znamená, že se hrajou prostě ty skladby historický a ta moderní, dneska ty nový skladby nebejt tý filmový muziky, tak v podstatě nic nevzniká, jo. A v jazzu už se to taky stalo, že jo, kdy tam se to zase jelo tím způsobem, že vznikly takzvaný ty standardy, že se prostě ty muzikanti naučí ty známý fláky jazzový a hrajou to potom a oni to znají, že jo, třeba tak pak nemají problém si to zahrát i s někým jiným. No a teď pomalu se to stává i v té rockové oblasti, kdy zase vznikají ty revivaly, kdy jako to není už jenom o těch písničkách, ale kdy už se napodobuje třeba celá ta kapela, protože v tom roku ty kapely už vždycky měly, tam byla i nějaká ta image prostě a ty lidi se snaží prostě to dotáhnout i po té stránce té image, jak ta kapela vypadala, že jo, přiblížit se tomu, no. Ještě zůstaneme u toho tributu. Když jsi si ty skladby poslechnul, když jsi pousmál si se anebo u něčeho si řekl, tohle se jim povedlo stejně, jako se to nám povedlo nám, ale v jiné verzi. Mně se tam líbí třeba i ty 100 zvířat, třeba se mi líbí hodně, Laura a její tygři.
Wolf Fanánek Hagen, Filipo Jakubská, no, o který jsem se bavili už, jo. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Lákají tvou žády, mám pálení žáhy, něco má se zajistá. Světla, blat, zlová, bíry, výchor, dve žábry na sabat, jdou báby zvát. Zelný zrak ubírá mrtvína, ubírá dech, se tísní svírá. Zmírá, zmírá. Dlouho potom se vydávaly desky a tak dále. Poslední je teda 40 let Abraxas, kdy to máte vysloveně tím průřezem té tvorby. Nenapadlo tě, a to je dobře, že ti to nenapadlo, ale jenom tak skrytu někde v té myšlence, že bys si řekl, jako trošku to ožulíme a upravíme ty staré skladby a dáme je tam, místo toho, aby se to celý nahrávalo znova. No, my jsme udělali jednu desku někdy v roce 2003 byla vydaná, která se jmenovala Retrospektiva, a kdy jsme vlastně ty skladby, tam bylo 17 písniček, ty skladby jsme znova nahráli. No, takže bylo to taková všeho chuť, jako ať už ty věci z toho boxu, nebo i nějaký jiný. A tu desku mám celkem jako pořád i rád, ale ta byla ještě zajímavá tím, že to vyšlo jako dvojalbum, a na tom druhém album tam byly nějaký prostě, to bylo jakoby CD-ROM, kde se i
objevili nějaké fotky historické MP3 a nějaký video tam bylo, jo, takže co se tam vešlo na to CDčko. No takže tohle jsme vlastně už jakoby měli za sebou a když jsme to začali dělat, tak protože vlastně na některé ty skladby byly i dvě verze a kolikrát třeba i ta druhá verze byla jako, že zvukově lepší než ta stará. Ale nakonec jsme se dohodli na Suprafonu, že zachováme ty původní, který vlastně lidi nejvíc znají. Že tam nejde jenom o tu kvalitu těch nahrávek, ale i o ten otisk té doby. Jo. Že přeci jenom, jako když udělá tu člověk tu stejnou písničku prostě o 20 let jindy, tak to je prostě ten otisk té doby je tam vždycky cítit. Jo. A takže protože vlastně je to jakoby historický to album, jo, tak jsem tam chtěl, aby tam byly ty původní verze. Se ti vůbec nebudu ptát na ohlasy, protože čím je člověk známější, tak tím má takový ty dva blogy mnohem větší než člověk, který je známý málo, a ty bloky jsou vlastně příznivců a odpůrců. Jo. Mohl jsem si přečíst, a ty jsi je taky určitě čet, reakce prostě na to vaše nový album, těch 40 let, jako já jsem jim to tam taky rovnou i odepsal prostě jako formou, hele, když to nechceš poslouchat, tak to prostě neposlouchej, ale nehaň to, ty si nikdy nic neudělal, jako prostě tady mluvíš s někým, kdo něco znamená už 40 let a to je Slávek Janda. Takhle já si těhle věcí, abych řekl pravdu, moc nevšímám, protože jako já dělám tu věc vždycky tak nějak, jak si myslím, že to umím nejlíp, anebo jaký jsou taky okolnosti toho, tak samozřejmě, že nejsem spokojený se vším, že něco se prostě třeba i nepovede, ale tak to je normální, že jo, ale jako nějaký kritiky mě zas tak až moc nezajímají. Jo. Prostě já si jdu svojí cestou. Jo. Samozřejmě s tím jsem měl celý život trošku problém, protože všeobecně lidi, kteří si jdou svojí cestou, mají vždycky problém. Že jo. Hle, ty mají problém i v dnešní době, a nejen za bolševika. No, v dnešní době rozhodně teda. Jo. V podstatě ten ono se to vrací teďko trošku, no, ten komunismus, no. A trochu v jiný formě, ale v podstatě to k tomu se evidentně směřuje, no, a to bude to asi ještě podstatně horší teda. No, takže jako pochopitelně s tím jako lidi, který se dokážou víc jakoby přizpůsobit, vohnout hřbet a tak dále, že jo, tak těm se žije svým způsobem jako jednodušejc, no. Ale zase v té muzice ono to takhle jako nejde dělat, jo, protože tam se ten hřbet dá ohýbat fakt jenom málo. Jinak pak už člověk ztratí jako sám sebe a to je podle mě nejhorší, jo. Pokud teda nedělám nějaký revival, kdy se schovám vlastně za někoho jiného, že jo. Za tu jeho image a tvorbu. Bylo to fantastický, Slávek Janda a Abraxas. Jsem rád, že jste přišli poslouchat. Slyšeli jste průřez tvorbou skupiny Abraxas, Slávka Jandy a řekněme, že možná za rok se Slávek objeví v našem rádiu znova, protože by se povídalo, ale čas se krátí. Takže Slávku, díky moc, že jsi přijel. Taky díky za pozvání. A někdy příště. Někdy příště. Slíbím si a v davu zmizím. Příště, no, jak to tam je. Super, katapult. Slávek Janda. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná.